Kolik jsi říkala, že budeš čekat? Jo, 2-3 minuty mají počkat, než si dáš pivo, dobrý? Jo. Tak Miro, ještě prej 2-3 minuty, než se vrátí Terka, prej. Aby to prej viděla. Takže přátelé, už víte asi, co bude následovat, jinak bych sem zbytečně nalez, že jo? To jste pochopili? Takže za chvíli koncert Miro Šmajdy. Zvukovku máme za sebou. Já doufám, že už máte nacvičený hlasivky, hlavně děvčata. Z těch rockových koncertů to... Jo, chlapi budou mít ty basy a vy budete mít právě ty vejšky do toho. Čau, Terko. Stihla jsi to, výborný. Tě rovnou vyfotím, ukáž. Terko, koukej na mě. Tak. Takže prosím vás, za chvíli koncert Miro Šmajdy. Já doufám, že si to nacvičíte trošku. Zkusíme to, jak budete řvát. Jo, aby... Oni jsou kluci za autem, tak aby to slyšeli. Tak, až řeknu 3, jo? No tak budete řvát, jako že ho vítáte, jako rozumíš, aby věděl, že má přijít. Znáte Karla Gotta někdo? Karel Gott nepřijde na pódium, dokud se neřve, jo? A Miro Šmajda je jeho velký kamarád a už to od něj chytil. Takže prosím vás taky. Připravený? 3. Jo, kluci tam právě koukají. Asi se jim to zdá málo, no, tak nevím. Málo, no. Ne, Miro ani nevykouk. Tak ještě jednou. Wow, 3. No, to je lepší. Hned líp slyším. Takže, přátelé, já doufám, že pořádně přivítáte skupinu Miro Šmajdy. Kluci, jdete už, jste připravení? Ne. Ještě jednou, jo, mají řvát, jo? Dobrý, tak ještě jednou, prej. Kazoval bubeník, že prej jste řvali málo, že prej vás špatně slyší. On se koupal u vody a má zánět středního ucha. Tak ještě jednou, 3. Wow, super. Takže kluci můžete, protože oni už jsou na vás natěšený. Bude ještě horší než Karel Gott, pozor. Jinak v rámci dnešní velký letní party samozřejmě můžete dál. To se týká dětí zadarmo na atrakce, ať už Babyland, trampolíny, anebo tu velkou skluzavku. Hele, první! Wow! První člen je tady. Jo, pozor, tak to bude postupně. Jak jinak. Wow! Super! No. A Miro pořád nic. Ten přijde. On přijde potom. Takže prosím vás ještě jednou, Miro Šmajda band, jedem! Wow!
sa zdá všetko, čo necíti. Tvoja duša, čo túži len po súžití. Sušou, čo páli a bolí, keď žiada sa. S peklom, čo príjme ťa, keď nebo krváca. Ďablom bez zámery, obáži bez viery. Navždy sa nasytiť tvojej intimity. Nostalgie, nasytil. Spoja si lásku Božíte. Nostalgie, už sa zdráca, že poslov výdychu viac, jak nádychov. Bezvýznamné sa zdá všetko, čo netrápi. Tvoje oči krehké, túžiace sa napiť. Bolesti milencov, nepotrebný repy. Rozhodnúť o tom, kto môže byť či nebyť, poďte ruky hore! Ďablov bez zámery, neobrazím bez miery. Navždy sa nasytiť tvojej intimity. Nostalgie, nasytil. Spoja si lásku Božíte. Nostalgie, už sa zdráca, že poslov výdychu viac, jak nádychov. Nostalgie,